Zdar fitnessáci, nadšenci do cvičení, vítám vás u dalšího dílu z Gibu Gymu. Dneska si dáme další trénink, máme 3 týdny před závodama. Dneska si dáme doplňkové záda a hamstringy s lítkama. A uvidíte náš tady takový ten zkombinovaný trénink dokupy. Já si ještě hodím zbytek nakopávače a věci před tréninkem. A budeme to dneska zase vykládat, co a proč jedeme. Bude to zase takový výukový. A celý ten dnešní díl bude vlastně tak trochu o regeneraci. Takže uvidíte, jak chodím za masérem, za fyzioterapeutem. A snad vám to zase něco ukáže. Ukážu vám formu. To se docela vyvádí. Nebo tady docela dobře. A doufám, že se vám to bude líbit. Takže na zdraví. Rozhejbáme ty 30-letý klouby a první cvik si dáme dneska pullover. Jak jsem říkal, dáme prvně doplňkově záda. To bude pullover a veslování. Pullover dáme nějakou pyramidu nahoru, tam najdeme nejtěžší sérii pracovní a pak si dáme zase respauzy. Takže taky jedna těžká série a jedna respauzová série pořádná. A potom si dáme veslování, uvidíte, a to si dáme FS7. Takže 7 sérií za 7, 10 sekund pauza. A paradox je, že i po těchto 2 cvikách máme ty záda tak napumpovaný, že jako bychom odjeli celý trénink. Takže ty 2 cviky doplňkově bohatě stačí a udělají dost práce. Myslím si, že za ten rok se ty záda docela hnuly. Takže jdeme na to. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule and then I'm on side. Wrong move, I bet they gon' ride. K technice u pullovru si řekneme něco. Tohle pochopí závodníci, takže to bude těžký pochopit pro lidi, co nezávodí. Ale vlastně si tam stoupnout jak do základního postoje. Znamená roztáhnout křídla, uvolnit ramena. A v tom základním postoji nevyvěšovat ramena nahoru. Pěkně dopnout dolní poloze, lopatky a křídla k sobě. Základní poloza a v tom pěkně celou dobu držet to napětí a odjet ten cvik. Look, tell a man no trouble, I don't want beef man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on site. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judases. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a dim. How you hate and then lose again? How you hating my vibes? Why you wasting my time? Getting hype on my line. Tell a man I don't want feedback. I just want relax. Brand new whip, 2-tone. I need that brand new hit. You know, like lean back. Brand new bits. I live and we back, man. You never gonna like us. Get them on sight now. Let them on light. That way they know I'm all righteous. Look at my life. I'm living all right. I'm nice. You know I'm all right. Cause looking like Christ. No need for the hype or fight or telephone vipers. No need for the telephone vipers. No need for the liars. I don't watch your moves or priors. I got much to do. Je to Nordic Car, vlastní váhou. Jedeme jenom 3 sérky, protože to je dost těžký na nás. A zabírá to jak prase, takže to můžete zkusit. A uvidíte sami, pánev tlačí dopředu a ubrzdit to co nejdelší dobu hamstringama. Dole si pomoct a nahoře zase to zatnout. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on side. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, yeah. Tell a man no trouble. Čeká nás teďka druhý cvik, zakopávání v leže. Dostali jsme nějakou pracovní váhu a čeká nás zase ten cluster set. Kdy nás čekají 4 opakování v 4 sériích se 10-vteřinovou pauzou. A pak nás bude čekat závěrečná série, 12-15 opakování s vrcholnou kontrakcí. Tak se to pojďte podívat. Yeah, tell a man no trouble, I don't want beef man, I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting on. Tak, Davide, dobrou chuť. For the telephone hype, nah.
time, been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs, for the wind miles from a soapbox. Got BKTs on this bitch, so everybody getting rolled on, yeah. Yeah, everybody getting rolled on. Někdy sedím i 5 minut v autě, než vystoupím a jdu domů, ty vole. Takže teď jsme dojeli leg press, vytočení se zaměřením na zadek. Tam jsme dali jenom 4 série po normálních počtech opáčkách. A teďka jdeme vlastně na hromudský mrtvý tah na hamstringy. Ale jedeme to takhle na tom hammer stroji, aby jsme si nemuseli nakládat nebo brát činky nové. Bezstředníčko a poslední cvik nás bude čekat zákopy v sedě, zase FS7. Takže tady si dáme nějaký tři normální sérky a pak budeme zakopávat. Two full-time jobs, when the fuck does he rest? Never when you want 10, teed up like kinda list on my friends. I'm in this shit to the end, I'm Gilmore with the drive to film more's on my mind, yeah. I'm still sore from the heavy lifting that I've had to do, but it's fine. How many legs I got up on them, shit resembling a whole centipede. Worried one-sided with the competition, I've been residing where the rent is free. I got brothers and I got acquaintances, why nobody is a friend of me? Fam roots deeper than the evergreen, clear us and them, got a separate creed by any means. Step past seating, I'm in a cut with the gang gang. Damn, y'all can't stop the bleeding. And premonitions brought it all to life for me. 4 years I foreseen it. Stopped asking that to let it be, cause it all happens for a reason. Someone at the door, John, now I'm here to stay. Tell me who the fuck gonna face the music. More brick laying, less screen time. Been cutting back on the daily usage. Long road for the road dogs, for the weird minds from a soapbox. Got BKTs on this bitch, so everybody getting rolled on, yeah. Couldn't be done, but we moving along. I like proving me right more than proving I'm wrong, but always end up doing both. Highlight the sun, I'ma catch steam. I could run a whole city off the energy. My ex had to settle for a bum, guess she couldn't find a better me. She would have looked for a century. I'm in the mud of the Goonies, I'm making it out. Made the game and I'm saying my vows. I never turn on the people who turned me into the man I am now. They said it couldn't be done, but I went from a novice to turning a profit. I'll drop in a lot, you saw only be silenced. But now if I drop it, I got a whole flood in the comments. Yeah, did this all nothing but guidance from me. Get out the wave if you didn't contribute, then you cannot ride it for free. She tryna persuade me with sexual actions, I'd rather spend time with me, cause I rarely get time to breathe. Tak, viděli jste dnešní trénink, dnešní formu. Je vlastně 4. května, soutěžím 21. takže to jsou 2,5 týdne do závodu. Teď se rychle najím, osprchuju, dám si rýžovou kašu, protein a pojedeme na masáž za Davidem do jiného fitka, kde vám ukážu pár záběrů, vlastně jak chodím na masáž a na takovou preventivní prostě udržbu těla. A nenapadá mě, co víc bych řekl dnešnímu dílu. Jsem docela vyždímlej už poslední dny, když můžu, tak spím a když nemůžu, tak to vypadá, že spím, ale chodím. Takže to je všechno, ale energie na trénink je, baví mě to a těším se na závody a myslím si, že tenhle rok to bude super. Takže díky, že jste se dodívali, uvidíte ještě pár záběrů vlastně z masáží a z fyzio, na který chodím. Rozdíl mezi tím bych řekl, že masáž je taková jako prevence, taková udržba toho těla, aby se nestalo nějaké zranění nebo nějaký problém. A fyzio je dobrý na to, když už nějaký problém máte, když už potřebujete něco odstranit, tak s tím vám pomůžu. Takže tam je takový rozdíl, že jedno je prevence a jedno už je náprava něčeho dokurveného. Takže uvidíte a vidím, doufám, že se s váma uvidím v Praze a že přijdete zafandit a podpořit. Takže zdar.
partakers. Love the vibrations, I'm getting violated. This is not a cold world, I've been on fire. Tell them if they winning on the fall off, they gon' die waiting. I want everything, I'm too serious. The cash, y'all spreading them pics in my Ethereum. Oh, yeah. Patiently waiting, now I'm 50 and amming. Since we talk about amps, I need 50 a day. I'm gonna turn sketchy. Any niggas claiming we have some sort of friendship. Believe those that show up until they have reason to benefit. Stay on that side of the fence. Think about what you said. It fueled me to get here, so I guess shout out to them. But fuck them forever. I'll put it into effect and put that shit to bed. I'm too far ahead, too far removed from anything in the sense. Bless. Delusion has plagued my mind. They said it couldn't be done, but we moving the chains. I'm mixing quality with quantity. I put impressive, they gotta get used to the name. My foot in the door. High street, two in the air, got them shook to the core. Galaxy told me to look for the beast that they sent me. I told them to look in the morgue. I took a chance. Y'all took what was left. Shot my shot, damn, y'all couldn't hit the net. Practicing for this very moment, been wearing out the gin. Y'all know I got T's with me, got Strauss with me, got Hush on the mix. Even though it's been a bumpy road, I know something's gotta give. Regardless how it all goes down, I love how it ends. Takže nedílnou součástí mé regenerace jsou návštěvy tady u Kuby Suchánka, fyzioterapeuta. Kolik to dobře? Ano, výborná se. Takže ten mě vlastně udržuje v provozu a v takovém zápřahu už druhou soutěžní sezónu. Vždycky, když mám jakýkoliv problém, zranění nebo prostě něco přetíženého, co už nedokážu sám prostě těma rollerama a pičovinama, co jste viděli, tak Kuba mi to vždycky dostane, uvolní a můžu fungovat za silovým tréninku naplno dál. U toho silového tréninku to bývá často, jo, nestíháte regenerovat tu porci, kterou chcete zvládnout a často se vám překupí, nakupí problém v zádech, bedrech, v kyčlích, takže od toho mám tady bombardiáka. A viděli jste sám, co se mnou dělá, je to speciální metoda, já tomu nerozumím, vole. A je to metoda ERT. Kuba vám k tomu něco řekne teď. Takže díky a čumte dál. Takže já vás zdravím taky a to, co tady s Pavlem děláme a snažíme se dělat, co na něho implementuju, je metoda ERT, Active Release Technique. Je to metoda, která v podstatě využívá zkrácení svalu, můj tlak a opětovné natažení, takže dá se říct, že to je jedna z nejefektivnějších uvolňovacích metod na světě. Samozřejmě na měkké tkáně, vazy, šlachy, nervy a fascie. Řekl bych, že pro kulturisty a pro jejich slovou hypertrofii je to nedílná součást toho regeneračního procesu. Tuto metodu dělám jako jediný v České republice, takže je to značně unikátní. Kdybyste chtěli vidět adresu, je to Konopná 6. A však brzy se budeme stěhovat a opravdu z vlastní zkušenosti můžu říct, že to neuvěřitelně funguje. Dokáže to posunout vaši regeneraci o několik dní, jakmile ten sval je dostatečně prokrven a protáhnutý, tak opravdu ta hypertrofie může nastat. Proto Pavel vypadá tak, jak vypadá. Nechci říct, že to jenom mnou, ale máš nějaký další vrcholový sportovce, strongmany nebo něco takového? Chodí sem Janko a abych pravdu řekl, tak já ani moc jakoby osobně neznám, ale strongmany sem chodí, Pepř tady byl a tak dále, hodně bikerů, hokejistů, fotbalisty neberu, ne, beru všechny, motokrosaři a tak dále, prostě všichni, koho ta regenerace zajímá, kdo chce dosáhnout těch vrcholových výsledků. Jo, takže kromě hobbíků, kterých má miliony, má i celou řadu těch vrcholových sportovců, ne? Je to tak, máš ještě to tak. Kromě tebe už nemám nikoho zatím, ale já si myslím, že po tomhle videu to nastane. Ne, fakt mě to pomáhá už fakt ten rok a půl, kdy jsme s Kubou začali. A já jsem tě oslovil, nebo jsme se oslovili kvůli problémům s kyč, ne, co tam je? Bedra jsi měl předtím. Bedra. A co to ještě bylo? To něco pod bedra, no. Pánevní dno, jak slabý. Jo, jasně. No, ale to jsem s tím jsem jako... Počkej, esička. Esička a bedra. Jasný, blokáda, blokáda, esička. Dva měsíce jsem prostě už s tím nedokázal hnout a jsme to zvládlo vyřešit za 2-3 sezení, takže to bylo bomba pro mě tenkrát. A od té doby prostě
To nějak vedeme. Takže doufám, že se vám ty záběry líbily, že to třeba taky někdy vyzkoušíte, hlavně nebuďte zabedněný hovada, nebuďte zabedněný a když tak si nechte od někoho pomoct. Jo, je to tak. A samo se to nedělá. Ale s každým se rád domluvím a opravdu miluju tu práci a dělám to rád, takže máme tady super zvonek, přijďte si ho poslechnout, fakt jako velká romantika, takže... Mějte se, zdar, věřte na zázrak. Ahoj, čau.